Ona by nepadal často. Ne, no, schvál. A mi to ani nevadí. Nevadí? Jako asi nejvíc ho nechci hrát s heavy, no, fuj. Já jsem ho zatím hrál s Artinou. Links. Toho trefovat nebudu. Zabít. Zabít. Ty máš tu houfnici ještě, to je na tom tak prdelová, ty. Links 2, zabít. Já se na to nebudu. Já se na to nebudu dávat, bratr, já tam dám maskování. Mám to mám divný maskování. Wow. Už já střílel, kruci. Ten stupí. Co mi zkouší? Tak nic. Ty tam máš co zadělat, banána? To povím. To druhý ani nechci, tak ničem. Ale to topový je taky, jak kdyby na půl houfnice, ne? No jakoby jo. Ale je to průrazný. To je lepší. Ježíš. Možná za chvíli mě to zase spadne. Super. Já mám zase rýmu. Trefí barák, but... Šerma je, ten barák je velký jak svině. A ještě to trefíš do středu. Chci platit krysa. Co to tam je? Kostičky? Cože ti banány umřela bez sestá krysa? Tak to nech být a dej to zpátky do klece, krávo. Ach jo. Už úplně vidím, jaký zde nepo tu postel. Banáne, vysál jsi dneska a utřel práh. Jo, ale já smrkám i tak. Protože je zahrada. Tak si zavři okno. Mám celou dobu. Aha. Bad lunch. Ale spadl tam strom. Hele, i slunka. Damage. Jo. Banane, co říkáš na to hraní s tou sestrou, jak tam natáčel ten daruďák? Já jsem toho koukal včera, když jsme hráli tu chatu, ale mě bolela hlava, co se tady nezlazí. Pojď svítím. Jaká pičovina, ty vole. To je hnusný, ty hrdě na to neber. Do. Ne. Jako já myslel, že rudý tankista vypadá líp. Je takový Santa, ty vole. Hrdě zatej. A on kdyby se oholil, tak by vypadal Kido. Ten rudý tankista trochu vypadá jak rakušák. Jau! Pozdrol! Byli APčko. Jak pozdrol 597?
Tady jo, ale dávají 750 alfu. No, poškození je 700. Nekoukej na mě, ty puzno, já jsem se netrefil. Jo, ta nová isumka fakt není vybalancovaná, ty vole, fuj. Jo, to není ta prémiová. To je normální isumka tam naproti. Tak ten buzerant mě dal hajro za 800, fuj. Aha. Dal jsem si 1500 měl. Jo, tam jsou vlastně ty dvě duny, sakra. Taky vůl. Ten pesek hledá tu krysu. Fuj, my máme zlatýho typa. Co? Jo, děčko. Pro geje. Jak by bylo psáno. Pro geje ne. Já znám pár lidí, co mají zlatý telefon a nejsou geové. A když je to geo jako gejs. Tady to není gold, protože barane, to nevydělává. Barane, dokonce i ten můj telefon, jak mám ten Xiaomi tu trojku, tak já jsem ho teďka viděl na internetu se zlatým obalem. Fejkový, ale. No, teď je s nastříkaným jenom čistě. No, teď to je fejkový. Jako jsem si nejdřív říkal, takhle. Jsem to úplně čekal. Já jsem sakra nesvítil. Ještě jsem se schoval za Pershinga. Já osobně bych si to nekoupil, protože za prvé ten obal stál skoro 400 a za druhé stejnou cenu stojí ta zavírací kapsička, co mám, takže to je v pohodě. A co se týče tohohle, tak bych radši investoval do toho spreje, protože ten spray s tím, co vypadá jako zlato, tak ten stojí nějakých 150 korun. Takže to bych si radši koupil ten spray a sám bych si to nastříkal. To bych si tím mohl nastříkat sluneční brýle. Targeta, toho nemám ve frendech, to mě nezajímá. Klávesnici, myš, že jo? Mikrofon! Penis. No to ani náhodou, ty vole, jsi žel debil. No jasně, penis. Co banáne říkáš na ten odřad, co jsem přidal na YouTube dneska? Ajda, ošuká 12 dnů. Závěť červené, ty mi nebudeš. Zlato, vole. Kolo tak, lol. To prohrajem. To už víme teďka. Teď třeba korunka na zub, ta zlatá, tak ta stojí 850 korun, když máš dobrého zubaře, a když ne, tak 1650. Ale Johnny Depp, tyhle, ten má fakt zlatý zuby. Ale to je celý zlatý zub, to není korunka. Já jsem myslel korunku, čistě. Ten vrch toho zubu. To necifuje. No to stejně moc nejde vidět, takže to je jedno. Já mám ty přední, ty králičí. Jo, abys vypadal jak z filmu Saxana, ta učitelka, že jo? To bylo v našem městě, ope. Viděl jsi tu holku na Facebooku, vruče ona co měla úplně velkou hubu z toho líčení, nebo co to je za hnus? Ne. Komentoval jsem fotky na Facebooku. Blé. Tady bys viděl, se zpobril, to je držka jak ze žáby, ty. Prostě na Facebooku, na komunitách nepochopí, že prostě proč ti debilové nefotí všechno přes print screen. Proč to sakra fotí na mobil? Já jsem vypatlaný. No, právě. Mě na tom nejvíc sere.
Že to nevědí, co to znamená. Mají hlavně, že to mají damage. Na klávesnici, že jo? No, my to ani nevědí, že to existuje na klávesa. Žer! Připravte se, protože tu začne být horko. Těšíte se na Sturm Tiger? Banane, nemusíš to pouštět, já jsem to už viděl. Dneska ráno. Já vím, a mně se líbí ta hudba k tomu. Ne, nepouštěj to. Jak si to pouštěj pro sebe? Vím, jak to se cinkne. Nestřílej, vole. Tak kepni to. Schovej se za toho Lynxe spojeneckýho. Jestli bych si ho posunul. Ne, já bych se schoval do prostředka kepu. Ne, jak to dělal. No, a nebo tady, jak je ta kukuřice. Němej. To jo, já si takhle říkám občas, že bych si mohl přepnout grafiku na minimálně a podívat se, jak to vypadá graficky minimálně, a pak takhle, že některé keře nefungujou, fakt. Když jezdím. Já vím, no. Tak tohle není dělaný care. Ne, že tohle je jenom upravená tráva. Já myslím, že to nepůjde vidět, kdybych to dal do minimálu, tak to tam nepůjde vidět. Že stejně nedá na ránu. Hej, to je vtipný, oni oba dva mají 5 kg. Když ho trefí do boku. A tak když mu nedá ammo nebo ho zapálí, tak jo. Už svítí. No, protože nemá maskovačku ten Šulin, by se nespot. Sherman, ty nemáš bydlo? Mně se furt hejpe jak žalud. Že Sherman na tom sučku nemá bydlo? Má, ale nemá maskovačku. Tak to, že ho nespot? No, protože si ho vypnul, že ho se kroutí jak housenka. Pak se diví, že ho trefí a ono nespotne. A přestaň s tím Lynxem hejbat. Stejně bude vidět dělo. Oh. Ne, čurak, on ho plakne. Ty vole, ono trefil. Piče, ono trefil. Aha. Mě píše Santa. Teď si úplně stěžuje ten škorp. Fuck you bot, how I am spotted me. Lol. Ty vole, Sherman, ty jsi měl štěstí jak hovado, že to trefil. Lucky bot. Duh.